Pravidelně, takže zase jedno oku Adama Erdova. Další hanácká posádka, Michal Horák, ale zapletal. Číslo 21. Tak pro změnu Opel Adam R2, oni vlastně v těch R2 jezdí buď Peugeoty nebo Adamy. Chci přijet pro ty pohárky, který tady odpoledne bude mít nachystáno spoustu, ale v té třídě 6 budou jenom pro ty tři nejlepší dvojice. Takže Michal Horák a Karel Zapletal, Kiwi Motorsport byli právě odstartováni do 27. Rally Vyškov. No a teď ta výjimka potvrzující pravidlo. Oh.
Teď tady máme vůz číslem 21. Michal Hrát, Karel Zapletal, kdy byli čtvrtí ve třídě 6 a čtvrtí v realizacím sérii, takže pohárky z toho tentokrát nebudou. Bramborová medaile. Páne, děkujeme, třeba to příště vidět ještě trošku lépe. Další auto, které tady máme, Citroen.